Stejné ruce, které mají na svědomí žlutou Mazdu RX-8, dali dohromady i rudou Barkettu. Na tu padla volba, protože o tenhle klasický dvousedadlový roadster se zas tak moc lidí nezajímá. Už v základu má sportovní Fiat skvělý podvozek, dobře se ovládá a váží lehce přes tunu. Na tuto Barkettu jsme dodávali nárazníky a prahy z naší vlastní produkce. Tenhle ten designovou úpravu, kterou vidíte, vznikala podle 2D návrhů. V první řadě se vyráběly modely, podle z těch modelů se snímaly formy a pak vidíte vlastní produkt, vlastní výlisek. Jaký materiál se k výrobě používá? Jako základní materiál používáme sklolaminát, samozřejmě možné provedení z kevlaru, popřípadě z karbonu. Jak řešíte samotné přidělání dílu ke karoserii? Tak ta vlastní montáž probíhá poměrně jednoduše, protože úchyty jsou zachovány původní, originální, to znamená nárazníky umístíte na původní místo, pouze utáhnete, sedí tak, jak mají. Jaké další změny můžeme na roadsteru najít? Tak další úprava proběhla vlastně na téhle části blatníku, nebo respektive na obou částí blatníku, kde jsme vyráběli výdechy a tyhle hliníkové lišty. Samozřejmě ta výroba je trošku složitější. V první řadě si musíte připravit šablonu, podle které uděláte vlastní výřezy. Poté, co to vyříznete, tak si vyvohybáte plech, který tady nabodujete, vybrousíte, vykytujete, nalakujete. O trochu složitější práce je s těmi křidílky. Ty jsou vypálený laserem, jsou z Duralu. Abyste je mohli vypálit, tak samozřejmě musíte vyrobit výkres nejlépe v AutoCADu nebo v nějakém jiném grafickém programu, který spolupracuje s laserem. Základní tvar vyříznutí laseru je poměrně jednoduchý, složitější práce je pak uspůsobit sklony podle nádechu tak, aby zapadly přesně a nebyly nikde žádné mezery. Kromě kompletně upraveného nárazníku najdeme karbonový domeček, kterým je umístěný zpětné světlo a mlhovka. A samozřejmě dominantou jsou tady nerezové koncovky výfuku, který byl vyráběný na zakázku. Napojuje se od katalyzátoru před tlumič a zvlášť každý tlumič na každé straně. Najdeme změny na motoru a podvozku? Co se týče motoru, tak tam jsou dány iridiové svíčky, je tam výměnná vložka BMC filtru a už jsme mluvili o výfuku. Ten výfuk je stavěný vlastně pro turbokit, který připravujeme do tohoto vozu. V současné době je výkon motoru zvýšen, počítáme řádově na nějakých 150, 155, 160 koní a zhruba 185-190 Nm. S turbokitem bychom se měli dostat na výkon řádově kolem 180 až 190 koní a kroutící moment bychom zvedli někde ke 300 Nm. Co se týče podvozku, tak je zde instalovaný výškově stavitelný podvozek od firmy KV. Jsou zde vyměněná kola oproti 15-palcovým rávkům, jsou zde kola Descent 17-palcové, pneumatiky 205/40. Kolik času si přestavba vyžádala? Čistého času počítejme řádově něco kolem 14 dnů, 3 týdnů. Cena přestavby se pohybuje řádově kolem 150 až 190 tisíc. Tolik pro dnešek zdařilý tuning Fiatu Barketta. Co pak si pánové asi vezmou do parády příště? Uvidíme.